Pěkný listopadový večer, vítejte u Sportky. Je to přesně týden, co jsme výherci ze středních Čech, myslím, absolutně změnili život. Možná máte losování z minulé středy ještě v živé paměti. Neuvěřitelné štěstí potkalo jednoho z vás, který vyhrál super jackpot, tedy přes 250 milionů korun. I takhle velké peníze se dají ve Sportce vyhrát. A já doufám, že i z dnešních výher budete mít velkou radost. Než se tak stane, tak se pojďme podívat na společný projekt Sazky a Českého olympijského výboru, který se jmenuje Sazka olympijský víceboj a je určen žákům základní škol. Sazka olympijský víceboj má za cíl rozhýbat co nejvíce českých dětí. Do projektu je zapojena více než čtvrtina základních škol v České republice. Pro řadu dětí je víceboj dobrým startem, protože jim dokáže podle pohybové analýzy doporučit nejvhodnější sport. To byl případ i 14-leté Natálie, která se začala věnovat atletice. Ve škole jsme nějak tak ve čtvrté třídě měli olympijský víceboj a tam potom na základě těch výsledků mi bylo doporučeno, že ta atletika by mi to mohla nějak tak jít. Moc jsem tomu nějak nevěnovala pozornost, protože jsem začala tancovat, ale o pár let později jsem si řekla, že bych to chtěla zkusit. Natálie trénuje ve skupině mladších a starších žáků, kterou vede Veronika Kárníková. Do oddílu Pražské Slávie přišla před 3 lety a postupně se atletika stala její zábavou, stejně jako tanec ve skupině Disco Dance. V atletice se věnuje všem disciplínám, ale nejradši má běhy na 60, 150 a 300 metrů a také hod oštěpem. Kolikrát jsem se i myslela, když jsem doběhla nějakou disciplínu nebo dodělala, tak jsem si řekla, tak to se mi moc nepovedlo a pak to byl třeba jako novej osobák. O výsledky se mladá atletka zajímá. Nechala si proto porovnat svoje výkony ze 4. třídy, kdy ve škole absolvovala disciplíny Sazka olympijského víceboje a kdy začala uvažovat o tom, že by se atletice mohla věnovat. Je jasné, že výkonnostně je už jinde, ovšem přehnané ambice na překonávání rekordů nemá. Pro Natálii je důležité, že jí sportování baví. Beru to jako prostě zábavu, takže nepředpokládám od toho, že bych vyhrávala nějaký mistrovství Čech, České republiky nebo tak. Ještě jednou vítejte u losování Sportky. Začínáme prvním tahem dnes, 20. listopadu. Promícháme všechny míčky a první vylosované číslo je tady 12. 41. 44, 3, nechybí ani 33, 36 a dodatkové číslo je 22. Před námi je druhý tah, i teď vám budu držet palce, pojďme se podívat, jaká čísla vylosujeme. A před námi je samozřejmě hádanka, jestli někdo z vás vyhraje super jackpot. Ten má dnes hodnotu 30 milionů 800 tisíc korun. Ve studiu vítám také notáře. 11. 33. 36. 15. Další míček a číslo 38. 29. Dodatkové číslo je 39. Vaše oblíbená šance začíná právě teď. Dobře víte, že i v šanci se vyhrávají velmi zajímavé výhry. Snad tomu bude i dnes. Uvidíme už za okamžik. 133, 181. Dnes nového milionáře nemáme, ale co si budeme povídat, výhra téměř 600 tisíc korun, to se počítá. Gratulujeme, budeme se na vás těšit opět příště, tedy v neděli, hrajeme o 35 milionů 400 tisíc korun. Krásný večer.